Já můžu? Co? Co, kluci? Jdeme na ně? Hokejisté Dynama ovládli podruhé v řadě základní část hokejové Tipsport Extraligy a v prvním kole play-off tak měli narazit na nejhůře postaveného čtvrtfinalistu po základní fázi soutěže. Zdánlivá výhoda ovšem zmizela hned po odehrání předkola play-off, jehož výsledky Dynamu přisoudili hradecký Mountfield. Poprvé v historii se tak fanoušci mohli těšit na sérii mezi Pardubicemi a Hradcem. Co teď? McCormack. A je to gól! McCormack využívá přesilovou hru. Po 29 vteřinách se Richard Páněk vrací zpátky na led a Mountfield vede 2-0. Hned po úvodní 20-minutovce prohrávalo Dynamo o 2 góly. Test charakteru celé kabiny tak přišel na řadu dřív, než se čekalo. Páněk ještě nahrává, je to gól, který dává Tomáš Zohorna. 1-2. Young musí spěchat za kotoučem, Poulíček je však rychlejší, Poulíček, Ondráček!
se mají dost času na to si pozice připravit a Sedlář dává gól! 4-3! Vyřazen ze hry od Ondřeje Vály a postupuje zase pardubická strana. Košťálek rozlíží se, Košťálek vystřel, vyrážka a je to gol! Pardubice zvítězili v prvním čtvrtfinále 5-4. Dynamo první náročnou zkoušku zvládlo i díky tříbodovému Tomáši Zohornovi, který se startem vyřazovacích bojů znovu pookřál. Utkání rozhodl v prodloužení specialista na derby Martin Kaut. Já jsem hrozně rád, že už jsem mohl pomoct klukům a že jsem mohl znovu být na ledě. A jsem hrozně rád, že jsme dneska dotáhli ten první vítězný krůček. Ale říkám, je to playoff, takže zítra nový zápas, nová bitva a my se na to musíme připravit. Sestoupil na hráčskou lavici. Freibergsová střela, 2-1 pro Hradec! Ralf Freibergs a
překvapivý pokus hned po vhazování. Čas 48:02. Ani druhý zápas se pro družinu Marka Zadiny nevyvíjel ideálně. Po gólu Freiberg se z 49. minuty vedl Mountfield 2-1 a Dynamo znovu muselo odvracet nepříznivý výsledek. Jako přesně tohle jsme čekali a takový je každý playoff, takže už máme dost zkušený tým na to, aby jsme se s tím popasovali. Byla to neskutečná euforie, neskutečné emoce a ještě jsem se podíval na kostko, viděl jsem tam těch 5 vteřin, tak jsem si říkal, jo, je konec, paráda, je to 2-0. První play-off derby série o východní Čechy nabídla 2 vyrovnané zápasy, z nichž odešly po každé vítězně pardubičtí hokejisté. Následně se série přesunula na horkou půdu hradecké ČPP arény. Potřebují odvést kotouč na druhou stranu, činí to Lalance, přenechával Miškářovi, který se nadkračil do brankoviště 1-0 pro Hradec Králové, čas 41:31. Mountfield reaguje na střelbu Pardubic, gól na druhé straně. Jenom potvrzení celé situace. Gól neplatí.
to těžký souboj a oba týmy hrajou dobře v obraném pásmu. Není tam moc šancí, moc prostoru, takže bude to urputný až do konce. Neřekl bych, že to bylo až tak vyhrocený, samozřejmě nějaký šarvátky, nebo to tam bude vždycky, je to přece jenom playoff, jde o hodně, ale nemyslím si, že by to šlo do nějakých extrémů, takže my musíme pokračovat dál. I série mezi Pardubicemi a Hradcem měla své hrdiny. Jednou z nejvýraznějších postav Dynama byl brankář Roman Will, který sice prohrál brankářský minisouboj v nájezdovém rozstřelu třetího zápasu, jenže hned následující den předvedl jeden ze svých doposud nejlepších výkonů v pardubickém dresu. Samo tlak, chalani to perfektne zvládli, Vilda skvelý, takže prečkali sme to, nejak sme to ubojovali a potom už v tej tretej už sme to, sa to snažili kontrolovať, čo sa nám viac menej darilo a nakoniec bereme víťazstvo, takže sme šťastní z toho. Ako tie dva zápasy sú fajn po sebe, ale teraz samozrejme tie dva dni prídu vhod, odpočineme, doliečime nejaké bolistky a pripravíme sa na nich. Dynamo mělo před domácím publikem první matchball, jenže ani tentokrát se vše nevyvíjelo podle jeho představ.
Už v první minutě museli červenobílí čelit dvojnásobné přesilovce soupeře. Pokračuje velký pak pas Muntočnem. Blaine, Estefan má napřeženo, Estefan Miška dává gol a otevírá skóre zápasu. Mountfield využívá přesilovku 5-3 a vede 1-0. Se může dostat do další příležitosti právě Vondráček. Jo, dává gol! Významnou roli v celé sérii sehrála čtvrtá pardubická formace, která svými góly rozhodovala zápasy. Silný příběh prožíval také střelec rozhodující branky, Jan Mandát. Ten se v očích pardubických fanoušků definitivně vykoupil po svém dopingovém prohřešku a gólem ze závěru pátého utkání poslal Dynamo do semifinále. Bez hole. To je další velký problém. McCormack 30 sekund zůstává do konce třetí třetiny. Hradec Králové hraje o holý život. McCormack vapíráka projerkla další střed na soulu a teď se znovu nepodařilo Pardubicím vyhodit kotouč, ale toho času mnoho nezbývá. Už je to jenom 17 sekund. Jergl, Mandát je bez hokejky. Blaine. Mandát dokonce nemá ani rukavici. Rana McCormacka těsně města blízko sebe, jo. Prostě
Ta rivalita je obrovská, jak už v tom hokejovém prostředí, tak i mimo. A jak říkám, jsme rádi, že jsme se nám to povedlo a že jsme úspěšní v té první sérii. Euforie určitě, jsme rádi za celou lineu asi, že jsme to takhle zvládli a jako ta oslava, no, nevím, co víc k tomu říct, no, to prostě euforie, no. Hlavně zblokovat ten puk, no, hlavně prostě, ať jakkoliv neprojde do brány, prostě, kdybych tam měl stát na hej pomalu, tak prostě udělám pro to cokoliv. Takový je prostě playoff, udělal by to kdokoliv z našeho týmu a jsem strašně rád, že nám to dneska vyšlo a můžeme si o trošku díl odpočinout.